Tak, dobrý. Můžeme pokračovat. Já jsem si ještě v mezičase skočil změnit oblečení, protože už mi celé zmizelo. Zbyly mi jen kalhoty, které už byly skoro zničené, takže jsem si hodil nové oblečení, to Mycelian, to, které má Unbreaking X a přidává mi i Health. Takže teď mám 21 srdcí. To je dobrý. 21 srdcí je vždycky super. No a mrknem se teda teď do toho hradu, který v podstatě vypadá jako dům. Dal by se jednoduše říci. Aha. Pryč, pryč, pryč. Dokud je tady ještě málo lidí. No, tak bohužel. Jsem to už nestih. Nevadí, v pohodě. Hořící pavouk. To je vždycky zlé znamení. Ano. Vždy to je jen zlé znamení. Nazdar, vypadni. Můžu dovnitř normálně, nebo? Já tu vodu budu potřebovat asi. Oni na mě mají pruty, jo? Umři. Umři, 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 umři. Tu vodu potřebuju. Místo čeho? Lopaty? Ne. Jo, lopaty. Tak. Můžu dovnitř normálně? Řekl bych, že ne. I když proč to neskusit, že? Na druhou stranu. Nazdar. Jo. No, umři. Ano, panové, vyskočte dolů. Já tě tu nechci, ty přivoláš další, to nechci. Ups. A už sem běží. Jo, už sem běží ze všech stran. No, jako bych to neříkal. Už jsou, no jasně, už jsou tady. To je fakt, no to je skvělý, opravdu. No, jistě. Jistě, že. Ty vole, jako, to je teda nával. Jeden přivolá další. Fakt, no jistě. Vypadni tam dolů. Co takhle jít nahoru? Co vy na to? Ty vole. To je zlý, to je zlý, to je moc zlý. Moment, proč ta voda stojí? Můžu znát důvod, proč ta voda stojí a nehýbe se? Halo? Až teď. No a chlapci, užijte si to tam. Já mizím nahoru. Vykopat. No, dobrý. Ne. To. Ty vole. Jako, děláte si z mě. Bojovat ve vodě, to je fakt chytrý. Můžete mi říct, co s tou vodou je? Moment, já se to musím prostě chytit, protože ta voda nějak nemíní odpovídat. Dobrý. Až teď. Dobrý. Moment, jo, bylo mi to jasný. Hned tu přijde problémy. Jo, bojovat na vodě, to bylo fakt chytrý. To je blbý. No, jako vypadněte odsud, já vás to fakt nechci. Já tady bojuju ve vodě, to je. Ach jo. Stálo mě to za to? Vyplaví nahoru aspoň. No, už jsi tam byl dole, ty blbečku. Co tady? Creepříci, jasně.
Oh, to není dobrý. To není dobrý ani ze žádné strany. Jo. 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 Tak to je... Oh. Ten podletěl. Tak co teda tady veselýho můžu udělat? Můžu tady barikádnout, ano. Aspoň něco můžu udělat. Bloky mi chybějí. Oh. To je zlý? Ano! Jo, přesně takhle to je zlý. Prase. Hořím. To není dobrý. To je mega zlý. Ty vole. Hej, to je... ty vole, já se... To je... Jo, jistě. Začínám cítit prudký problémy. Ty vole, skvělý, fakt skvělý. Ne, nezhoř. Ne! To si ze mě děláte prču! Ty kráso, hej, to je... Hlavní, že mám hromadu srdcí. Tu vodu mám? Zdá se, že jo. Ty vole, mám hromady srdcí, můžu to úplně v klidu dát? Ne! Furt si mě někdo hází, furt tam hořím, furt tam něco. To je tak... Prudký nárůst nebezpečí. Je k tomu nějaká bližší cesta nebo něco blízká budova a jak se do toho dostat? Nejlepším způsobem je to prostě brát. Tady skáče skeleton. Tady hapruje creeper. Je nějaká možnost tam nahoru... Jako vážně, děláte si mě srandu, děláte si opravdu na ně všichni tady srandu. Já to asi nemám jak dát ani v podstatě. A to mi přestaň hořet. Ne, nemůžu přestat hořet. Čekaj, já se tu zabarikáduju, to bude nejchytřejší. Tak. Co je uvnitř? Creeper je uvnitř. Ty vado. To byste nevěřili, kdo je uvnitř. Creeper je uvnitř. Yeah. Oh. Co kdybych to vzal jinou metodou a tutou? Dotknul se mě? Jo, dotknul se mě. To víš, že se mě dotknul. Tak blbý fakt nejsou. Skle... Hele, už je po něm. To je super. Aha, on ho za... jasně. Já potřebuji prostě nahoru. Já prostě potřebuji nahoru. Pavučik. Co je? Co je? Co to má jako bejt? Proč se mi tady sekl ten blbec? Můžete zeptat, co se stalo? Jako, můžu vidět, co se děje? Takže ten si mi tu zasek, já se odsud nedostanu. Fakt výhra, opravdu. Už žije? Ne, žije někdo jiný.
Jdu pryč, to nemá cenu. Tady nic nemělo cenu. Bych jsem potřeboval přestat hořet, na chvilku. Aspoň na pitovou minutku. Ní toho nejsou, to je někdo s... Co uvnitř? Jasně, všichni po mně jděte. Oni se nepokoušej. Mezipatro. Tam nahoru mi stačí sem dostat. Jen tam nahoru. A budu na nejvíc spokojen. Ale pochybuji, že by se mi to podařilo. No. Oh. Jasně. Co je uvnitř? Místnost. Jo. Yeah. Oh, ty vole. Co? Divný. Mám pocit, že něco nehraje. Mám pocit, jako by tu něco nehrálo. Ou. Skelťák. Pojď sem. Jo. Ty vole. Jsem přesně, úplně přesně jsem to čekal. Hele. Tam se nedostanu, co? Na to nemám. Vidím, že tady to taky bouchlo. Dobrý. Super. Nahoru. Můžu se dostat nahoru? Dokážu to? Prčic. Dobrý. Mohl bych nahoru? Čím víš, tím líp. Ale čarodějnice. Myslím. Jo, spawner na čarodějnice. Úplně mi to jasný. Moment, z druhé strany. Tak. Prčic. Jsme trošku to, ať to funguje. Vím, že tam se ještě druhá hnusavko. Dobrý. Dobrá trefa. Teď už jen dobít. Už se netrefím. Tak takhle no. Sečí být jenom hodně, hodně obezřetný. Hele, cesta nahoru. Tak mrknu, co tam je. Spíš kdo tu bude. Otázka je, kdo tu bude. Zdá se, že tu nebude nikdo. To je krása. Jasně, jasně, to, ty vole, to bylo tak chyt... Jo, jistě, jistě, že. Mhm, jo. Jo. Moment, co je? Do pr... Já jsem se tu zasek. Kámo, tak tohle je brutal teda. Zbytečně jsme mi vypil to. O můj bože, to vůbec nevydrží. To je tak na nic. Mhm, jasně.
To je tak... agresivní, tady jsou všichni tak agresivní. Že to prostě bolí. Teď by to chtělo zpátky. Tam, odkud jsem... To je báječný. To je fakt báječný, opravdu. Bože můj. Ah, jo. Skvělý! Já už tady tam už to normálně začal mít strach. Tohle mi dlouho nevydrží. Tyhle, to brnění je fakt na nic, opravdu. Hlavně, že to má velmi důležitě Unbreaking X, ale stejně to nic nedělá. Ano, přidalo mi to životy a byl jsem díky tomu trošku na nohou, ale to prostě jako... Protection 4, Unbreaking 3. Dobře. No. Vezmu si to zpět. No, to můžu zahodit. A vezmeme asi náhradní hned. Dej mi to. Hodím to sem. Už kašlu. Kde bylo to, co jsem viděl teď? Teď jsem viděl tady dobré brnko, Protection 4, Unbreaking 3, kde je? Už mám takový pocit, že se mi ztrácí věci. Aha, zbudal jsem. Dobře. Protection 4, Unbreaking 1, Protection 4, Unbreaking 3. Protection 4, Unbreaking 3. No, jsme to rozhodně vydrží díl. Kruci snál. Strašný. Všichni mají oheň. Já furt dohořím. Neskutečný. Mám pocit, že je něco s grafikou. Jako všechno je v pohodě, ale mám prostě pocit, že se něco zasekává. Ale přitom všechno funguje v pohodě, tak já fakt nevím. Takže jak teda? Jak tam nalítnout a jak to udělat? Jo, tu vodu tam mám, co? Tady obrovský kráter. Chci prokopat. Tak. Do vody. A pluj. Pluj, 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 loďko, pluj. Jako, můžete mi říct, jako, co to má znamenat? S tou vodou? Já se asi na to budu... Jdi do prčic! Nechci, fakt ne. Můžete mi říct, kde ta voda je teda? Jako to jsem o ní teď přišel? Ty krásu, hej, jako... Bloky mi extrémně docházejí. No, doma jich mám naštěstí hodně. Tak. Skvělý, odpadili mi. Žebřík. Je fakt skvělý. Dobrý, truhla. Diamanty, jo. Tak jo, OK. Tak dík, no. Diamanty bych si vzal, ale když už tady jsou. Oh. Tady je to úplně roztříštěný. Strašný, no, strašný. Ajajaj. Hele, odkud? Hele, voda.
Kde se tu vzala ta voda? Ano, prostřílejte se tam správně, to je jediné, co můžete udělat pro mě. No. Myslím, bych se prokopal dolů a zničil spawner. Jo, aspoň něco. Tak, super. O ne. O ne. Dobrý. Výborně, emerald, super, jídlo. Další jídlo, flame 1. Decapitátor, to mě nezajímá. To mi dlouho nevydrží, a tudíž to nechci. Skočím nahoru, měl bych. Dobrý. Ještě níž, jo. Zase s elektrickýma creeperem asi tady hrát. To mě fakt nebere. Hele, ale něco se děje, já to vidím prostě. Víte co, já se odpojím a připojím, nebo uložím. A je. Já to uložím, zavřu a vrátím se. No, že by už to bylo v pohodě? Těžko říct. Co bych... No, dotkni se mě aspoň. Jeden z vás ať se mě dotkne. No, ano. Ne, něco je špatně. Pánové, já se tady s váma hrát fakt nebudu, jako. Pánové, jako, já tohle řešit nebudu, opravdu ne. Díra nad vstupem. Elektrický creeper. Je co? Tyvo, to je blázinec. Ty krása. Čumte na to. To je hustý prostě. Dobrá tedy, no. Tak přidám ještě ta horší. Ne. Zmiz, ne, ty vole. To se odrazilo, jo. Hele, měl bych jít k té věži. Teda k jedný z nich. Hele, já prostě vidím, že je něco s tou hrou, takže bych to měl asi vypnout a znovu zapnout. Další bod a tam už to začíná, jo. Dobré, jdeme, nezastavovat. Dobrý. Ještě by to bylo jen pro zhašení. Tak. Do prčic. Ne. Vypadni. Dobrý, zrušit, ať je tady cokoliv. Dobrý, super. Skvěle, self-destruction. Tam s těma panama si asi povídat nebudu. Tady už mají dost problémů sami pro sebe. Takže destrukce. Tak. Výborně. Ty kráso. Ach, bože můj. No ty vole. Ty kráso. No. Ahem. Takže. Vypadá to tady Vypadá to jako ruský styl, taková ta báně tam nahoře. Vypadá to trošku rusky. Ale vypadá to hustě, jako klobouk dolů za to, co vytvořil. Takže si s tím i tak pohrál.
Co s tam s tím zámkem? Mám ho řešit? Nemám ho řešit? Možná ne, co? No stejně se musím vrátit pro bloky. Oh. Oh jej. Že za něho řet. Je. Co je za... Ty... Ty vole, co to za sexa... Do pr... To si děláte srandu, zas ne? Malej a malej, ty vole, to je... Ty krásu, to je neuvěřitelný. To je... Pojďme to sem. 7 a 4 je 11. Skvělý. 64, 64, 64, tak. Mám hard, chtěl jsem hard, mám hard, no. Tak. Na co bych si stěžoval? Ty jo. Jsem tě vyřešit truhlu, že? Kašlu na to. Jdeme dozničit tu věž a uvidíme, co nám to dá. Tři vičky. Výborně. Dobrý. Naštěstí nenadlouho. Ale i tak. To je bída, toto. Tak, to je ta poslední. Jo, vypadá to, že jo. Je báječný, skvělý. Dokážu se dostat nahoru? Aniž by to bolelo? Myslím, že ne. Myslím, že tak snadný to mít nebudu. I když. Pokud si dostatečně rychle pospíším. No. Pospíším. Tady ani tak nejde o pospíšení si. Jako spíše o to... Jo. Jo. O to, kdo to povede. Báječný, hořím. Jsem nakažen. A umírám. Jo, to je skvělý plán. Jo, moc dobrý. Žebřík. Mám tu na to žebřík. Ne. Já se... Já se tam prostě ani nedostanu. Já nevím. Já si asi něco vezmu k tomu. Vezmu si enderperly. Když už jsem je dostal, nebo jsem jim měl možnost je dostat, tak je využiju a portnu se tam. Otázka je, že jestli je hodím a oni dopadnou, co se stane, jestli se jako takhle můžu teleportnout já. Podle pravidlů by to být nemělo. Je to součást hry, ta Enderperla, takže... Takže by se nemělo teoreticky nic stát. Místo čeho? Místo lektvaru. Nech mě bejt pavouku. Ti skeletoni jsou nejhorší, prostě. Ti s tím ohněm. Jo, zombík s motykou, to je super. Ten nedělá žádný potíže. Takže...
No. Oh jej. Co to je? Do prčic. Proč to? Divný bugy. Tak. Has been destroyed. Moment, jak tři? Has been destroyed. Tyž to vůbec nic neudělalo? A nebo to bude, že až já zemřu a teleportu se sem, tak se tam možná dostanu. Teď se to asi odemklo ty dveře, jak psal v té knižce. To je hustý prostě. A já to prostě se musím dostat. Možná. Chci ten hrad řešit? Myslím, že ne. I když asi bych měl, ne? Tohle bych si nechal až na jindy. Já bych to nejdřív dodělal tady a potom si když tak přemístil. Teď se můžu teleportovat. Ale z téhle dálky je to nebezpečný. Víš co, asi ještě... Proto trochu skočit nebo ne? Oh, sakra, ne. Do prčic. Dobrá otázka, co teď chci. Oh, ne. Ne. To pr... Hej, děláte si... Ne, vypadni, To si dělá... Jako vážně. Zabije mě Case... Malý zombie pigmen a Case Spiderovi. Ty krása, to jsou kombinace. A nic. Jako vážně? Tak onemknul jsem všechny čtyři a jako nic? Nebo co jako? Říkal, že mám zničit čtyři věže a odemknul se mi dveře, nebo nějaké dveře prostě tajné. A nic. A nebo až v později hry. Já budu rád, jestli toho to nikdy dohraju. Víte co, kašlu na to, jedu nahoru. Můžu jít... Co jsem udělal? Teď jsem hodil perlu, která... Která... Jo, já to asi nepřežiju. Stejně. Jo. Kavalír milý. Teleportoval jsem se a ani to asi nikam... No, hádám, že to asi přiletělo celou tu budovu a hodil jsem to někam do prčic. Velmi špatné. Dveře a schody. A? Dobrý. Ten hlad mi dělá problém největší. A jak jsem tady vlastně skončil? Můžu? Jsou tu schody, emerald, super. Fire resistance na 8 minut. To nezní zrovna dokrát lákavě. T
Tak zničil jsem 4 asi, nevím. Tak, pan to přiletěl. Tak pojď nahoru. Ne, ty zmiz a ty mi taky zmiz. Ne, já tu hořím. Dobrý, super. Vyřešeno nouzovým systémem. Zhebni. Počkej, tě odpálím. Dobrý. Ty bys mi asi viděli ty insta. Ježiši Kriste, kde jsi to zase vzal, ty blbečku? Ty kráso. Luk. No jako sice mě to nezajímá, jo, ale tak... No, ne, kašu na to. Nebudu se dívat, co má na luku. Zpět. Ne. Tak, jo. Schody asi řešit teď nebudu. To si ze mě děláte snad... Kurza, fix na tohle, co opravdu. Měl jsem říct... normálně by to bylo zprosté slovo, ale já jsem si to změnil pro sebe. Týká se, jako tam je skeleton, co má asi... Jak je odhazování? Punch? Řekl, že jo. Ono prostě odhazování na X, ne? Ono mě střelí, mě to odpálí několik desítek metrů a jsem mrtvej. To znepochu. To prostě jako... Aspoň, že mám ty perly. Opravdu jsem rád, že mám ty perly. Že jsem měl možnost dostat nějaký endermany. Špatný. Jo, dobrý. Takhle to stačí. Brzo přijde potíže stejně. Takže tak. Ty bych si nejlepší pomstil tomu, kdo mě se střelil, ale to asi neuvidím. Dobrý, kašlu na to. Vezmeme to teda po patrech. Creeper. Jo, uhoř. Shoř a ohraň. A nevím, jak by to řekla jedna osoba. No, aspoň tak. Jo, užijte se tam dole. Jo, ale já si taky teď neho dostanu nahoru, co? Problém, velký problém. Ano, moc velký problém. Uhasit, dobrý. Knihovny, dobře. Cesta do podzemí, nebo? Ne, to je jen cesta níž. Dobrá. Creepčíku, kam pak si myslíš, že jdeš? Ne. Teď bojuju já. Ještě potřebuji tam toho pána se zbavit. Ups. Hoří. Já kvůli tomu nic nevidím. Doprčit, zmizte už konečně. Mně se nelíbí to dlouhé hoření. Ha, já už jsem stejně bez brnění. Vidím problém, ať je to kdokoliv, cokoliv, tak je to problém.
Tak spadni dolů, přesně tak, to ti patří. Dobrý. Chvilka na mini regeneraci. Nebo jak to nazvat. Tak co je tady tenhle ten luk? Kaš. Unbreaking 2. Neříkejte mi, že používají Unbreaking 2, to nevěřím. Je! Yeah. Vypadni. Co to vůbec má? Knockback 2. Knockback 2. Knockback 2. Já jsem... Jo, tohle má Knockback 5, jo. Jo, ten luk už mi ale bohužel dochází. No, na odpalování je prostě ten Knockback 5, no. No, tak co jdeš? Oni by asi rádi šli, ale neumějí to. Umři. Ne, umři ty. Ne já, to ty umřeš. Tak co tady, můžu najít? Teda najít, naběhnout? Ne, je to příliš. To je skvělý. Další. Creeper ke mně chce taky. Jako, nevím no, nevím jak to vidím. Vidím to těžce. Jak to řeknu? No, ou! Oh, jej. No tak pojď ty blbečku. Naspeedovaný. Opět hořím. Ne. Oh, dobrý, dobrý. No. Tak to je báječný. Můžete mi říct, jak se... Sakra dostal nahoru. Jako jak se sem dostal. Oh. Problémy, problémy, problémy. 1, 2, 3, 4, 5. Já tohle potřebuju nějakým letmým způsobem tu vyřídit. Co nejmoudřejším. Což je samozřejmě problém. Co pak? No co dobrýho si přišel? Hele. Spawnery tam vidím. Správně spadni dolů. Zdar. Tak hlavně, že nemůže bouchnout, to je důležitý. Aha. Zničit ještě tam toho pána. Dobrý. Už mě viděl creeper. Super. Dobře já. No pojď ty prasáku. Pardon, to nebylo asi vhodné. No pojď. Nejdeš co? Nejdeš. Už jde. Oni asi vědí kudy ke mně, co? No nazdar. Tak to je blbý. Dobře, tak mám udělat ještě druhou díru. Udělal vám to radost. Ne,
neopovažuj se bouchat. Oh, jasně. Odpal si. Jo, berete mě ze všech stran. Už mi to došlo. To nějak... To je trča. Od nevidím do nevidím. Od nevidím do nevidím. Jako... Yeah. Jak to udělat? Jsou tu ze všech stran. No, sakra. Já vůbec nedávám pozor. To bych chtěl nějak celou oblast uzavřít, ale... Spawner, je skvělý. Co je tady? Tu je roh. Takže to nic tady. Roh místnosti. Dobrá tedy. Mají tu něco s bedrockem. Teda. To je vždycky sranda. No. Tak jako to vidíte, chlapci. Já velmi zle z vaší... Jo. Mě to vždycky baví. Moment, tu Ender Pearl bych otočil. To je nechci. Ajajajajaj. Musím najít východisko. No. Ne, špatný, pryč. Ježiši Kriste. Ne, zmiz. Železný brnko z něho padlo. Já nevím. Jsou všude. Jsou všude kolem nás. Ty kráso, jako hodina už je zase pryč. To je neuvěřitelný prostě. Normálně bych uzavřel ty vchody, jenomže já nevím, kde jsou vchody. To je taky problém. Já fakt nevím. Hele. Jeden velký nédr. Umělý.
Hledat řešení, hledat řešení. Jistě. Ne. Někde by tady měl být východ. Oh, bacha, bacha, bacha. Aha. Už něco mám. Centrální uzamčení. No. Teď mám centrální uzamčení. No, možná. Myslíš, že bych to už dokázal doudělat? Za něho řet. Tak, hodit rychlou barikádu. Hezký. Počkej, punch 5. To je důležitý. Ale vypadá to jako kdyby to bylo z emeraldu bloku. Tady ty 4 diamanty okolo. Já bych to chtěl z Infinity. On Breaking 1, to bych To je dobrý. Já si to vezmu. Smuj ty diamantíky. Někde si mi tu točí levely. Tak. Vidíme světýlko. Ty. Tak zkouška, jo? Kde je hajzlík? Pojď sem. Kde seš? No tak. To je dobrý. Kde jste se tu vzali, vy dva idioti? Vy jste přišli ze zhora, co? Jasně, mají cestu. Samozřejmě, mají cestu. Fufufu. Tady vlastně nemá moc šancí hořet. Creeper. Super.
Tak, tu bychom měli. Moment, já si udělám blok. To není tak špatný nápad, co? Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Ups. Ne, neumím na to moc skoro konat. Jo, jasně. Už tě vnímám. Neboj. Co to sakra zase je? Já tu hořím navíc. Čum na to. Mhm. Wow. Problém. Hele, čum na to klícka. Ale co to je? Ukaž mi to. Monsters... Cože? Monsters... Něco si zkusím, jo? Prase. Jo, to je defaultně v Minecraft... To je defaultně, myslím, že. Něco takového... Bych musel mít cheaty a bylo by to v tekitu. Ale je tu prase, ale prase se nespawne. To je hej, to je dobrý! To je dobrý zdroj XPček. Samozřejmě. Je, pavouci se sem dostali. Můžu vás už konečně nějak dokopat k tomu, abyste umřeli. Těch XPček tam. Hele, tenhle. Oh, jej. Jen, už máme hodinu. To chvilku natáhnu, když tak, no, nevadí. Jako, tohle asi nemá žádný konec, co odhaduju. Jenom hoření. Co je tam dole vůbec? Nějaký nikdo neřekne, co tam je. A už mě bolí i ruka. Železo tam lítá. Všechno tam lítá. Chtěl by to vyčistit venek. Ale myslím, že to asi... To už je něco jiného tam venku. A to nemám možnost zničit ten venek. Čumte, kolik jich tam je, to nemám možnost. To není možnost. Jo. Tak jak mám vyčistit ten venek nějakou?
Počkej, já si vezmu. Jo, co vy tady máte teda veselýho? Ou, cestu. Nebo cestu. Ou, oh, jej. Jo. Oh. Vím, že si říkám o problémy, ale... jenom tak jako... pro zkoušku, jo? Ta voda by se mi tu hodila. Dobrý, už nehořím. Prostě odpálit všechny. Do jednoho. Tímto sice trošku nesrozumitelným řešením, ale... já si vždycky svý řešení najdu. Kolik jich tu ještě? Ou, creepři. To nikdy není dobrý znamení. Pojď. S odhodím. Jako řešení to sice není, ale nebudu tady už. To je to moje chytřejší řešení. Ou. Ne, nestupovat tam. Tak co je? No, pojďte. Tak běž no, jak myslíš? Další pán, pojď, hodnej chlupec. Další, Lukáč. Tyhle, chtěl bych znovu tenhle ten meč, teda tenhle ten. Jako knockback 5, to je prostě něco úžasnýho. Ne, ne tak rychle, ne tak rychle, ne tak rychle. Já to zvládnu. Dobrý, já to tu uzavřu. Můžu už to tu normálně dokončit. Ne! Kde jsi tu vzal zase? Jo. Jo. Jo, jo. Titan's Fury. Dobrý, jo. Tak jo. To si děláte srandu, ne? Já to asi... nevím. Já nevím. Pojď zavřít tam tu oblast. Oh, ten creeper. Oh, jo. Vodu bych potřeboval, vodu. Nebo ne, asi. Asi ne.
Jej! Odpalit, odpalit, odpalit. Jasně. Jistě, že. Já se toho asi nezbavím. Mně se nelíbí to hoření, to je moc extrémní i na mě. Já to potřebuju... Já nevím, co potřebuju, já to potřebuju nějak do... vyřešit. Ale řešení je v nedohlednu, no. Řešení být v nedohlednu. Jo, skvělý. Báječný, opravdu. Jo, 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 jistě, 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 samozřejmě. Tak, přesně tak vypadni. Oh! Oh! Všude samý potíže. Ale řešení je prostě v nedohlednu. Tady všichni si jenom tak skáčou. Tam je lidi! To je hustý. Ty vole. Vypadni odsud. Jak to mám? Jak hluboko můžu jít takhle? Takhle hluboko můžu jít. Dobrý vědět. Nazdar. Co bys rád? Tak, přesně tak spadni dolů. Jak to? Mhm. Jistě. Thank you.
Tady to úplně lítá. To je hustý. Čumte na to, prostě jenom proklikávám a tohle co je XP Farma, dámy a pánové, tohle co musel říkat XP Farma. Musím nějak odpalovat vás tady. Nějak dopryč. Totálně dopryč. Super. Podařila se mi neuvěřitelná věc. Mohl bych to nějak uzavřít, tam tu seanci? Jo, řekl bych, že teď. Teď bych řekl, že jsem ji asi už uzavřel. Ajajaj. Spas... tak. Ježiši, kde se tu berete, chlapci? Vám umřeli asi skeletoni a proto odpadli. Co s váma? Tady. Co tu mám s váma dělat? Odhadzovat vás někam do prčic. To taky není snadný. Co kdybych se ten luk nechal jenom na odhazování? To je z ní špatně, ne? Něco mi tu ještě lítá. Můžete odletět? Je to takový problém obrovský? Mě to asi ani nedá spát. Čum na to. To je prostě neuvěřitelný. To jsou druhý schody tam? Ne, nejsou. Jen to tak vypadá. Oni se ani odhodit nejdou pořádně. To je... úplně jsou zabugovaní. Tady jsou asi všichni zabugovaní. Stejně to samo o sobě moc nestíhá, tak... takže vlastně nic moc tady. Co můžu už projít konečně? Hele, ale... procházejí mi tu laky, co se děje? 200 lidí! To kde jsi vzal? Ježišmarie, úři, ty mě tu děsíš úplně. Bych už tady konečně nějak doklepnout. Asi ne, co? Co tu je? Je tu spawner? Není tu spawner? Je tu spawner, jistě. Samozřejmě, že tu je spawner. Tak co s tím veleslavným venkem teda? Co s tím udělám? Tady. Odpadni. Jsme se tady všichni tak akorát probugovávají. XPčko mi tady taky lítaj. Tak, dobrý. No, tak co ve svýho tu máte? Hordu. A pán, který skáče. Jo. No jo. Jo. Zmiz očí. Ještě tam je někdo tady?
150 lidí, ty kráso. Šílený. To je šílený úplně. Mohl bych je vyplavit? Mělo by to jít, ne? No, a teď je vyplavit. Je to chytrý krok. Moment, proč to neteče? Ty bych si přál. Co to zase sakra je, proboha? No, hurá. Zmiz, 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 zmiz. Ups, tak už jsem tam spadnul taky. Je, tu je lidi. Čum na to, kolik je tu těch lidí. Ajajaj. Ajajaj. Problémy už jsou tady. Nevím, proč nám jedeš s prutem, ale dobře. Jak myslíš? Dobře, odebereme vodu. Aha. Dobrá tedy. Všichni chtějí. To je nebezpečný, že? Creeper bouchne. Mám udělat tu velkou očistu zase? Asi jo, co? Myslím, že mi ani nic jiného možná nezbyde. Aha. Pa, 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 pa. Turu, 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 turu. Hele. To jsem nechtěl. Tak. Oh. Dobrý, nemůžu nahoru. Aha. A teď jsem na řadě já. Oh. Jo. Opatrně kopat. Hele, ty spawner... Au. Ty spawnery se mi ale můžou hodit.
Můžu za něco vyměnit? Jo, ten creeper se mi tam ale... Jak jsi se sem mohl dostat, ty blbečku? Za co to můžu vyměnit? Nevím. Železo, boty. Jo, monster spawner. Jako, řekli byste, že to asi nemá žádné využití, ale já v tom trošku využití vidím. No. No. Takže... Vidím to tak, že musím uzavřít jednotlivý ty vchody. No a chlapci, je pěkný, že se sem řídíte ze všech možných stran, ale... Nějak... Co tady? Tohle je tady. Haha. Tomu se říká šílenost tohle. Ou. Hodina a půl, jo? Už, ty kráso. Dobře, dobře. OK. Hodina a půl na kontě. To je co? Všichni chtějí. Všichni jenom chtějí. Dobrá tedy. Jo, ten průchod už je někde tady. Jsem na dost zranitelném místě. Nějak se v tom nevidím. Popravdě. Aha, jo. A jdi tak šípko oba dva, opravdu. Tam se ani nedostanu, jak vidím. Počkej, takže to bychom asi měli tím pádem jednu věc. Nazdar. Přestaňte mě tu otravovat. Jaj, já jsem asi v háji. No, skoro v háji. Aha. Toho nemá vůbec žádnou budoucnost. Tak jak je to teda tady, tam jsem... Ah, je to moc vchodu a východu.
Můžu se mrknout? Aha, jo. Nemůžu se asi mrknout. Chtěl bych se mrknout. Dobře, zavřít tu kašlu. A co tady tam stavila druhá strana? Co by mi to nabídlo? Ani nevím, na jaký úrovni vlastně jsem. Na jaký jsem úrovni? Na jejich? Živý? Jo. Zdá se, že asi jo. Tady nic nemá budoucnost. Tady vůbec nic nemá budoucnost. Hele, našel jsem východ. Což je sice samozřejmě dobrý, ale... To tady prostě musím nějakým... Co je vás tam tolik? Ty kráso. Aha. A tím jsem skončil oficiálně. No. Jo. Menší potlesk. No. OK, takže Creeper za mě rozhodl. Udělal výbuch. Dobře. Dobře, dobře, myslím, že tohle by pro mě stačilo. Já si teda vezmu jiný kyblíček. Ten monster spawnuje se mi prostě bude hodit. No, takže jak jsem říkal, myslím, že by to pro mě stačilo. Monster spawner. Diamanty hodíme tady. Ne, diamanty. Jo, aha, já už mám vlastně jinde. Ano, ano, chyba. Tak, Power Infinity Unbreaking. Power 5, Power 4, ukáž. Too expensive, dobře. Ajajajajaj, tohle nepomůže. Náhodou. Asi ne, co? No, tak doufám, že něco jiného, ale dobře. Takže vás chlapci nespojím, jo? Dobře. No, dobře, no, tak nevadí. Power 5, Punch 5, Flame 1, Unbreaking 1. Flame 1, Unbreaking 1. Tohle taky nepůjde, co? To víš, že ne. To by mi nedovolil. Tohle to bych chtělo vylepšit asi.
Když už je taky v půlce. Jo, tady mám ještě tohle. Aha. To jste asi ani neviděl na video, že? Tohle jsem našel v jedné z druhé a ještě vlastně jsem našel tohle. Ale tohle je pro mě zbytečné. A nechal jsem si to. Ještě tady je tohle. Hextech Blaubeit. No nic, já se rozhodnu asi později a uvidím co a jak. Takže tak no. Takže budem za chvilku. No. No. Otázka je kdy a jak, ale nevadí. Takže pokračování příště.